A řeknu přímě, jak to je. Pro mě by bylo nejlepší teď to všeho nechat. Zítra si podat demisi. A pak ahoj. Sednout si s váma někde venku najedno. Všenku, sojku třeba. Co? Vypít si pivko. Podiskutovat spolu, pobavit se o literatuře. Já se o ní rád bavím. O divadle. O čem vy chcete? Já chodím na rybárnu. Já nejsem debil, že bych se s vámi nemohl bavit o těchto věcech. Mám divadlo a knížky rád. A já to udělám. Co?